můžeme. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Krause? Já znám dobře dramaturgyni Martinu Vlčkovou, která mi zavolala a nabídla mi možnost tady být, a tak jsem neváhala, řekla jsem ano. Pak jsem se trochu lekla, protože Jan Kraus, viděla jsem jeho show a někdy je to fajn a někdy je takový pichlavý, takže jsem moc zvědavá, co se tady dnes bude dít. Máte nějakou představu, na co se Jan Kraus bude ptát? Nemám, já to nechávám úplně na něm. Asi si budeme povídat o knížce Žiju bez dětí, kterou jsem napsala. Kdybyste si role vyměnili navzájem, na co vy byste se ráda zeptala Jana Krause? Jaké to je vychovávat syny? A jestli je učí k respektu k ženám? Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Mně se tady líbí, tady v tom prostoru, který je takový jako domodrá, ta modrá mi připomíná moře, takže já se cítím docela fajn, jakože jsem na moři, na nějaké jachtě a bude se něco dít zajímavého, bude to dobrodružství. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří, a děkuju za odpovědi. Děkuju, hezký večer.